Milí lidičky, zdravím vás. U nádherné příležitosti setkat se se ženou, delfíní dámou, doktorkou Estelle Myers. Zdravím tě tady ve studiu. Buď vítána v České republice. A samozřejmě vítám Dianku, jako, nejenom jako tlumočnici, ale jako průvodkyni nás. A vlastně taky proseš pro delfíny, viď? Estelle, to znamená hvězda. Estelle means a star. Yes. Tak jsi little star. Hvězda. Ty jsi taková hvězda i pro ty delfínky, protože tu jejich krásnou energii předáváš mezi lidi. Because you're bringing this beautiful energy to people. Thank you. I have been since 1980, I believe, the voice for the dolphins, the whales, and the unborn babies. Děkuji, protože já jsem od 80. let byla hlasem delfínků, velryb a ještě nenarozených dětí. I was meditating on a beach in Australia. Já jsem meditovala na pláži v Austrálii. For world peace. Za světový mír. And we were 10 people in a circle. A bylo nás 10 ve skupině, v kruhu. Every different religion, philosophy and idea. Z různých filozofií a náboženství. So I used the rainbow and the dolphin. A proto jsem používala kruhu a delfína. To unite our circle to create an energy of peace and cooperation. Abych ten kruh sjednotila a vnesla mír a spolupráci. Because the rainbow represents how different we all are, but we are from one light. Protože duha reprezentuje to, že jsme rozdílní, ale máme jeden život. And what I had learned at that stage about dolphins. A v té době jsem se naučila jednu věc od delfínů. Is I live in individual freedom with a group consciousness. Je to žití individuální svobody, ale ve skupině. So we humans need to learn how to be like the dolphins. A my lidé se musíme naučit, jak být jako delfíni. So at the end of this world peace rainbow dolphin meditation where I linked the hearts and minds. A na konci této skupinové delfíní meditace, kde jsem propojila srdce i mysli. We were meditating at 10 p.m. My jsme meditovali tenkrát 10 hodin ráno. 28. října 1980. And the beach in Australia. Na pláži v Austrálii. And when I awoke, when we finished. A když jsme skončili. I felt this energy to tell me to use the rainbow and the dolphin as a global symbol to keep uniting people. A já jsem ucítila, že ten symbol duhy je symbolem, který pomůže symbolizovat tu energii, která lidi sjednocuje. To continue planetary pause for peace. A bude pokračovat a je pokračováním planetární cesty k míru. Then the next idea was the all the whales and the dolphins in captivity. A další myšlenkou bylo, že všichni delfíni a velryby, kteří jsou chováni v zajetí, must be free. Musí být osvobozeni. Must be free. Musí být osvobozeni. We cannot exploit them for our benefit because they die in captivity. Nemůžeme je zneužívat k našemu dobru, protože oni umírají, protože jsou v zajetí. Then the third idea, inspiration, crazy as it was. A pak přišla třetí myšlenka, šílená, bláznivá. That the new generation, the peacemaker, would be the babies who are born from the water of the womb into the water of the world, and they would never learn fear. A další myšlenkou bylo, že nositelé míru budou děti, které se narodí z vod Luna do vod planety. And if they don't have fear, there's no aggression.
A oni nepoznají strach, oni neznají strach. A když nebudou mít strach, nepoznají agresi. As a mother and a grand, as a mother and a, an expectant grandmother at that stage. A v té době jako matka a jako babička v očekávání. As a result of my own very bad birth experiences. Na základě mých vlastních velmi špatných porodních zkušeností. Something inside me said, yes. This is my next mission. Něco ve mně řeklo, ano, tohle to je ta pravá mise. And so I went to an international conference in another city in Australia, and this was a new age, rebirthing therapies for psychic healing, many alternative people. Já jsem jela na jinou konferenci v Austrálii, která se zabývala alternativami, kde byl rebirthing. All the various gurus. Tam byli přítomní všichni různí guru alternativní léčby, new age. About 400 people. Ale bylo tam 400 lidí. And I made t-shirts with this rainbow and the dolphin. Já jsem nechala udělat trička s tím duhovým delfínkem. The message of we are one. A vzkaz byl takový, my jsme jeden. Yeah. And this is just 1 month exactly after the first meditation. Bylo to přesně měsíc po té meditaci. And I proceeded to try to explain to this gurus this dolphin message, and they thought I was very. A já když jsem se snažila doručit všem těm gurům, kteří tam byli přítomni, tento vzkaz. And when I suggested jednotě, I would, tak si mysleli, že jsem blázen. When I suggested I would like to talk to people about birthing babies into water, they were horrified. A když jsem jim říkala o tom, že děti můžou být rozeny do vody, tak z toho byli zděšeni. The baby will drown. Děti se utopí. Yeah. And co dělají celou dobu v tom bříšku? And what they do in the womb when they are in the womb? Yeah, that's right. This doesn't make sense to me. So that would tell you. Co řekli určitě muži, že? To řekli muži. Men did say that, no? Yeah, the doctors. Yes. So the next thing is I walk outside, and guess what? There are dolphins playing outside this hotel. A já jsem vyšla ven a hádejte, co se and stalo. Byly tam delfíny venku, hrály se tam, byla tam úžasná duha. And every time I am making this commitment, something magical like that happens to keep motivating me, even when nobody else wants to know. A pokaždé, když já se rozhodnu k nějakému závazku, tak se něco podobného stane. Aby mě to motivovalo jako znamení. Dál, jako znamení. Like a sign. Yeah, a sign, absolutely. So naprosto. This has happened everywhere in the last 30 odd years. A to se stávalo všude během posledních 30 and let. Long before we had Facebook or YouTube, my role was social networking. A ještě dávno předtím, než jsme měli YouTube nebo Facebook, tak mojí úlohou bylo sociální spojování sociálních sítí, prašování. I knew I had to be the voice for the dolphins and whales and the unborn babies and give birth back to women. Give it back to the mothers. Vlastně v kostce mým údělem bylo vrátit porody zpět ženám. So I have full time since then, this is over 32 years. A já jsem použila ten hlas velryb a delfínu. Volunteered my energy, my time, my skills. A po celých těch 30 let já jsem vkládala svou energii, svůj čas a své schopnosti. And recently in 2008 I was given a PhD, a doctorate. A nedávno v roce 2008 jsem získala titul PhD for my thesis. Midwife to Gaia. A té téze, tématem bylo birthing global clock consciousness. Porodní bába Gaia. To see rodící globální vědomí. How from just 10 people in October 1980
We are now millions of people. A z původních asi 10 lidí, tenkrát jsme dnes jsou dnes miliony lidí. With the appropriate use of technology, with a new awareness. Se správným použitím technologií a s novým vědomím. And thousands of babies. A tisíce dětí. Have been born in water around the world. Se po celém světě narodili do vody. Only in England. In England was the first government, 1994. A jenom v Anglii to byla poprvé vláda, která let women choose water if they wanted to. Která legalizovala možnosti žen rodit do vody. Everywhere else it's not that easy. Všude jinde to není tak jednoduché. This is not my new project because at the beginning of this exciting adventure 2 weeks ago. A ten můj nový projekt, 2 týdny starý. I was invited to Ostend. Je to úžasné dobrodružství. Já byla pozvána do Ostend. To the Henry Hospital. Because Dr. Ponet, or he says Ponet, do nemocnice, do tamnější velké nemocnice, kde doktor Ponet, the only doctor brave enough to support these women since 1983. Byl jediným lékařem, který byl tak silný, že podporoval ženy od roku 1983. Yep, and he has made 7,000 beautiful births. A již porodil 7,000 úžasných dětí. Including twins. Včetně dvojčat. Including breech birth when they come feet first. Včetně breech upside down. Aha, dítě, když se narodí opačně. And 70% of the women in Ostend. A 70% žen, které rodí v Ostend, si vybírají rodit v tomto místě. Where they have developed the protocol and the training for other doctors. Kde vyvinuli protokol a trénink i pro jiné lékaře. But only 25 kilometers away in Bruges. No. Ale o 25 kilometrů dál v Bruges, tam se nic takového neděje. So it's 30 years since the first baby, which is in my film, was born in my bathtub in New Zealand at the Rainbow Dolphin Centre. Je tomu 30 let, co se první děťátko narodilo do vany, do vody, v mém delfíním duhovém centru. Yeah. V Austrálii. In Australia. Yes. No, New Zealand. Na Novém Zélandu. I am Australian, but this was in New Zealand. Já jsem Australanka, ale to bylo na Novém Zélandu. And se narodilo last year in Australia in a big hospital. A minulý rok v Austrálii ve velké nemocnici. My granddaughter birthed her daughter in a hospital. So it was like it took 30 years from my first experience to a place where my granddaughter is birthing my great granddaughter in a hospital in water. Takže je to 30 let. This is a reward od momentu, kdy poprvé já jsem rodila děti, pomáhala rodit děti do vody. 30 let, než moje vnučka mohla porodit v normální nemocnici děťátko do vody. So let me go back to Ponet. Teď pojďme na minutku zpátky k tomu doktoru Ponemu. Ponette. On se píše Ponet, Ponette. I arrived in Bruges after 30 hours of traveling from Australia. Já jsem přijela do Bruges po 30 hodinách cestování z Austrálie. No amount of emails and phone calls connected me to the hospital, the midwife or the doctor. All my efforts to make contact had failed. Jo, a nedostala jsem vůbec žádný mail od všech, kterým jsem psala, které jsem kontaktovala ohledně té nemocnice. So, I left messages everywhere on the first day I arrived. The next morning, phone call from the hospital, a midwife.
Já jsem telefonovala všude, kam se dalo, a den poté, další den, mi najednou volá porodní asistentka. She says, we are busy. Dr. Ponet is going to Italy tomorrow, but if you come at noon, at 12 o'clock today, I would be happy to talk with you, because I have been working for 25 years with him to develop this protocol and training. Mm-hmm. A říká mi, když přijdete, omlouvám se, že jsme velmi zaneprázdnění, protože doktor Ponet odjíždí zítra do Itálie, ale když přijedete přesně ve 12 hodin, udělám si na vás čas, protože 25 let jsem pracovala with Dr. Ponet, s doktorem Ponetem. And also this is where they have aquanatal training with a husband and wife that have been doing preparation for birth. A tam také připravují páry, muži a ženy, and then instant baby swim afterwards, the instant baby swim. A aby děti přímo po porodu plavaly ve vodě. So I go in a train, in a bus and a taxi from Bruges, 25 kilometers. Takže já jsem toho Bruges, které je 25 kilometrů vzdáleno od toho místa, sedla jsem na vlak, autobus a taxi. Go to the hospital. Dostala se do nemocnice. The reception. Na recepci. The lady says, the midwife, I'm sorry, they are, mate, there's a baby happening, so they won't be able to see you. Omlouváme se, teďka vás nemůžeme přijmout, protože zrovna rodíme miminko. So I go, okay, I wait. Říká, není problém, já počkám. Okay, my card. Dala jsem jim svou vizitku. She comes back. Ona přišla zpátky. She comes back and says, come with me. A řekla, pojďte se mnou. I go, they put this hospital card on me. Já jsem šla, dali na mě ten váš lékařský. Na stěně byl delfín. There's a big pool velký bazén, který ty ženy používají. And in the glass tank. A v tom skleněném tanku. Here's the baby, arriving. Se zrovna rodilo miminko. Into the minutes. Během minuty po mém And they say, where's your camera? You may take these pictures, you may take this video. A řekli mi, můžete to natočit, můžete to vyfotit. Now, can you imagine organizing bureaucracy and authorities and permissions? Vůbec dovedete si představit, co by to stálo organizování papíru a všeho synchronizace, aby se zrovna narodilo to dítě. If I had been 5 minutes later, kdybych přišla o 5 minut později, tak jsem o vše přišla. So I said, the babies are calling me again, you know, because to bylo volání těch dětí opět. The work is not finished. Ta práce mi není hotová. And so I am now committed to make the postdoctoral research at Ostend. A já jsem se zavázala k tomu, že v té nemocnici Ostend udělám postdoktora. And I invite Diane. A pozvala jsem Dianu. To cooperate. Tak si jsme se domluvili, že budeme spolupracovat. We have different academic gifts. Protože máme rozdílné akademické talenty. And I needed somebody who is willing to work with the figures and the analysis. I don't care. A já jsem potřebovala někoho, kdo je schopen pracovat s detaily a s analýzou. So the new dreaming will be that next year possibly I will be here in with her and maybe in Ostend. Takže příští rok já tady budu s ní a pravděpodobně budeme v Ostend. Because with 7,000 babies we can look at pre-birth, birth, toddler, elementary school. Protože z těch 7,000 dětí se můžeme dívat na to, co se dělo v prenatálním stádiu u nich, co se dělo, jak se rodili, když byli novorozenci, batolata, když byli v mateřské školce a pak ve škole. Můžeme srovnávat s kontrolní skupinou, která se rodila do vody a která se nerodila do vody. Two of the Ostend babies. A dvě z těch dětí v Ostend. Swimming in the Belgium Olympic team. Dnes reprezentují Belgii mezinárodních závodech plavání. And two of their his mothers, their daughters have now given birth. So there's a second
generation already. A teďka už ty děti, které se narodily do vody, tak z nich jsou dnes dospělé ženy a ty už také rodily do vody. Takže yeah, to už je druhá generace. Yeah. So this is the kind of magic, the miracle that keeps me going. It gives me the energy. To je to kouzlo, ten zázrak, který mě pohání dál, to je ten pohon. Estelko, ty máš za sebou ještě jeden velký úspěch. Četla jsem o tobě. You have another big success. I've read about you. Četla jsem o tobě, že se ti podařilo zlikvidovat všechny delfinária v Austrálii a v Anglii. Myslím, yeah, to v tom nejlepším zlikvidovat. Yeah, in the best sense of the word, you succeeded to, you managed to eliminate all the delfinariums. Horace Dobbs and myself. Dr. Horace Dobbs a já. And Rico Barry, who was Kipper's trainer. Rico Barry, the diver. 1980-81. We were able to conduct a campaign to eliminate the dolphinariums in Australia and in England. Abychom odstranili delfinária v Austrálii a v Anglii. However, I am sad to say, je mi líto, že musím říct, this multi-million dollar business is booming. Že tento multimiliardový biznis prostě and tam, even in Bruges, I suddenly discover big dolphins dancing, performing, sea circus. Že delfíni tam three times a day. Ukazují třikrát denně, se předvádí. But you should say why. Many people doesn't know why. Because already now since 1980-81, when we made this campaign and got much publicity, když jsme tomu dělali velkou publicitu, to bylo zapomenuto. In Bali, I am already seeing dolphins in captivity and these big German men getting in the pool in this little area to swim with a dolphin. Na Bali jsem viděla $65 each. Za $65 představení delfíni v malém bazénku. Plavou, k ním se so člověk a again using YouTube and Facebook. Já dnes používám YouTube a Facebook. The film I made there is up already. The film of the baby was up 1 hour later. It's just less than 24 hours than when já používám těchto médií, abych mohla informovat veřejnost, protože během 24 hodin, například teď po porodu toho děťátka do vody, co jsem to natočila, už jsem to mohla dát na internet. Estelko, sama jsem viděla v delfináriu v Americe, na Floridě. In Florida. Yeah, tam vlastně Disneyland, Disney World, Japan. A bylo mi těch delfínů, nesměli to, a potom později jsem se dočetla v jednom článku, že dokonce tam používají některé nehezké psychologické metody na ty delfíny, když nechtějí spolupracovat, tak prostě nevyjí klad. I was very sad to read when I later on I was reading in an article what methods, not nice methods, are being used when the dolphins that do not want to train. Na ní vyvíjí psychologický tlak a že oni potom třeba i vstávkují pressure, and then they strike. Yeah. Ale myslím, že je taky důležité říct, že ti delfíni, oni mají sonary, kterými se dorozumívají a vnímají své okolí na vzdálenosti prostě tisíců kilometrů. A oni jsou tam v těch malých bazénech. A vemte si, že oni skrze ty sonary vnímají. A ty smysly jsou jim prostě uříznuty. Oni, protože ten signál, který oni vydají, se jim zapichuje zpátky, vrací se jim zpátky do těla. Tak oni ho musí vypnout. To je jako kdyby jste je oslepili, ohlušili. Oni prostě se musí naprosto zavřít. I just said the reason. Many people doesn't know that the dolphins, as they have the sonars, yes, they are made to communicate over vast distances. Very big distance. Close them in a small pool. If they don't know, yeah, they just closing. It's sensual deprivation. To říkají senzorická deprivace, že oni musí zavřít své smysly. Prostě zůstat
naslepo v nějakém prostoru. Tak spojíme se a vytvořme daleko větší tlak na tyhle ty koncerny, co s tím vydělávají takový prachy s prominutím na delfínek. A pojďme něco udělat, pojďme podpořit, nebo pojďme... Samozřejmě, a ti delfíni umírají potom. Umírají místo, aby žili celý život, tak oni během pár měsíců umírají. Well, the bottom line is, it's a multi-million dollar industry run by multi-million dollar corporations. It's totally unnecessary today because a vůbec to není nutné dneska. Ecotourism around the world, where the oceans, okolo celého where the světa, dolphins and the whales live, is the biggest income earner. Tam, kde oni žijí, a je to obrovský příjem. Yeah, so people can see them in their own environment. Protože lidé je mohou vidět ve svém vlastním prostředí. And they're totally changed by the experience. A naprosto se tou zkušeností přítomnosti těch delfínů velmi změní ten člověk. I have friends who for 22 years now in Australia studied humpback whales in one particular place called Harvey Bay. And this is where the mother and the babies rest. They come from the Antarctic and they come all the way up to Queensland where they birth their babies. A já mám kamaráda v Austrálii, který zkoumá dorvaně. A oni připlouvají z Antarktidy. Yes. Oni připlouvají z Antarktidy, rodí své děti tam u nás in Australia. Yeah. Then they come back to this special place Harvey Bay. A oni připlouvají do tohoto zvláštního místa v Happy Bay. To rest with the baby. And teach the baby to get ready for the journey back. Aby tam se trvali se svými dětmi a oni je učí, jak potom přestát tu cestu zpět do Antarktidy. Now more than 200,000 people a year are going on whale watch tourists. Asi 200,000 lidí ročně přijíždí, aby se podívalo na and ty velryby. The funny thing that happens here, man who wants to control everything. Ale legrační věc je, že člověk, který chce všechno mít pod kontrolou, make rules. Cannot go 400 meters away, cannot get in the water, rules, žádný vstupy rules. Do vody, 400 metrů od nich a tak dále. Pravidla. However, nobody told the whales. Ale nikdo nemůže se on a whale watching boat anywhere in the world now. Takže my se můžeme jít podívat kamkoliv na světě. A ty velryby vykukují z vody přímo vedle vás. California, in Canada, in New Zealand, in Africa. Doesn't matter where. Je úplně jedno, kde. They are choosing to interact with us. Aby se s námi mohli setkávat. Because we have raised our awareness and our consciousness. So there's no reason why anybody should visit the dolphinariums or a sea circus. Delfinária nebo ORC. Sea circus. A nebo mořské cirkusy. Some dancing bears, you know. Because it's like if you would say, they say now it's educational. Abish, this is not the normal behavior. These creatures can travel miles in any one day. And the one in Bruges and the one in Bali that I just saw, which is making me very sad. Oni říkají, že to je otázka výchovy, ale to je blbost, jo, ale... They're so small, these tools. Jsou ty bazénky tak malé. Tak není vhodné, aby se to nazývalo, že to je výchovný způsob. Educational for whom? For humans, it's a rubbish. Oni říkají, že to setkávání s delfíny v delfináriích má výchovný záměr. Ale ona říká, že to je blbost. They travel miles and very fast. Oni cestují velmi daleko a velmi rychle. And in the Bruges, where I
A v Bruges, v Belgii, kde jsem byla na Bali, tam jsem byla velmi překvapená, že tam měli v tak malinkém bazénku, několikrát denně tam předváděli delfíní představení. Minimal amount of their own lifetime in this environment. A veřejnost si neuvědomuje, že ti delfíni v tom delfináriu prostě mohou prožít jen minimální část svého života a pak zemřou. And Rico Barry, who is in my film. No, jim to úplně jedno totiž tím, co je tam. They don't care. No, Rico Barry was the trainer for Flipper, the famous dolphin. A Rico Barry byl dříve, byl původně, který spolupracuje s doktorem Dobsem na delfínech, tak on původně byl trenérem delfínů. He's in my film. He's also the man who behind the cove. On je také tím člověkem. Oh, it's different Rico. It's not the Rico from Dr. Dobbs. American Rico Barry. Aha, ano, tak to je Američan Rico Barry. Není to ten od doktora Dobbsa. On trénoval delfína Flippa. However, he discovered that every time a flipper dies, they bring another dolphin in. They call it Flipper. In the sea aquarium. A on zjistil, že jakmile delfín Flipper zemřel, tak oni prostě tam dali do delfinária dalšího delfína a zase ho natrénovali. On stojí za tím dokumentem Cove o vraždění delfínů v Japonsku. V Japonsku, kde se vraždí ti delfíny. The dolphins in the orca, the big orca. A ty obrovské kosatky, které jsou příbuzné delfínům. Wherever they are, kdekoliv po světě oni jsou. They are prisoners. And they call them Shamu. Jsou zkrátka vězni. A já jim říkám Shamu. They are all often called Shamu. Their name. A často jim dávají jméno Shamu. But if Shamu dies, they get another. A když Shamu prostě umře, tak tam dají jiného. See, we did this awareness. What I'm realizing in 2 weeks. A tady jde o uvědomění, to, co jsem si během 2 týdnů uvědomila. Much of the work we did in the early 80s. Spoustu z práce, kterou jsme udělali v těch 80. letech, abychom osvobodili ty, abychom osvobodili ty delfíny z delfinárií, abychom vrátili porody ženám a aby děti mohly plavat hned po narození. I travel and stay in youth in hostels with young people. A já teď cestuji 2 týdny a nocuji po hostelech, protože na to nemám rozpočet. Takže nocuji v noclehárnách společně s 8 třeba dalšími lidmi na pokoji. Amazed at this little old lady with my white hair. A to všechno mladí lidé. My computer and my smartphone. A oni se na mě tak zvláštně dívají, protože tady ta jako srandovní starší dáma s počítačem a s příběhy o tom, jak se rodí děti spolu s delfíny. Je to, nikdy o tom neslyšeli a nikdy o tom ani nepřemýšleli. Je to pro ně novinka. Je to úplně nová generace. A to, co vy děláte, když používáte technologii, je prostě úžasné. Děkuji. A my děkujeme tobě, nejenom za porody ve vodě. We thank to you not only for the birth into the water. A za tu práci pro delfíny, za for tu the lásku, work, for the dolphins and the love. A kterou předáváš skrze delfíny lidem. That you bring through the dolphins to people. A kteří oni delfíni předávají skrze tebe lidem. And the dolphins transmit through you to people. Estelko, Je rok 2012. And the babies. A děti. Jo. A dětem. Je 2012. We have 2012 now. A je obrovská šance. Oh, okay. A je tady velká šance, že se to konečně začne obracet k lepšímu. And there is a big chance in the turn, in the turning, in, into the in the change. Že to drancování toho nejenom so the draining, přírody, not ale only lidí, of the nature, dolphins and whales, but also of people. Yes. It will end. Yes. There is a chance. Do you also see this break? Absolutely. Rozhodně. And everywhere on my network in the world,
people from with the, doing Mayan calendars or angels or whatever they're into. A všude po světě lidé, se kterými jsem spojená, mají přináší stejné poselství 2012, ať už dělají majský kalendář nebo cokoliv jiného. 2012 is the new beginning of this. Rok 2012 je nový počátek našeho vědomí. Nothing will stop it. A nic to nezastaví. Some people will find it very difficult. Pro některé lidi to bude velmi obtížné. They are holding on to old patterns, old ways. Když příliš lpí na starých vzorech, na starém systému. There is a very simple secret. A je tady velmi jednoduché tajemství. To surrender to the moment of now. Zkrátka podvolit se tomu momentu té přítomnosti. Always perfect. A všechno půjde výborně. Yesterday. Všechno půjde samo. Včerejšek je pryč. Tomorrow maybe. Zítřek. Možná ještě nenastal. So we have to learn now time management. Potřebujeme se naučit pracovat s časem přítomnosti. We have to be spontaneous and flexible. Musíme být spontánní a flexibilní. When we hold on to old patterns, it's too difficult. A když zůstaneme a budeme lpět na starých vzorech, bude to velmi obtížné. So we also have to give up the need to control anyone else. This is very important. We have to give up, sorry. The need to control other people. Potřebujeme se vzdát té naší kontroly. Chuti stále kontrolovat ostatní. No. This is in my thesis empowerment of the individual. How can I make a difference? One person can make a difference. Já jsem o tom napsala studii, jak jeden člověk může způsobit změnu. Yeah. When we have a balance between left and right brain, yin and yang. Když máme vyváženou pravou a levou hemisféru, yin a yang. Intellectual and emotional. Intelektuální a emocionální. We become a force of love. Staneme se sílou lásky. And we have to learn to. It's like emptying the computer of the old garbage. Get rid of it. Je to jako kdybychom smazávali. Get rid of it. Staré smetí z počítače. New information. And the new abychom tam uvolnili prostor na přijetí nové informace. This heart energy. A tou novou informací je ta energie srdce. And people realize when they raise that vibration that we are one. A lidé si uvědomují, jakmile se zvýší ta vibrace, že jsme jedním, že jsme spojeni. In my thesis is I covered the quantum physics. I covered the fact that Barack Obama is in power today because he prepared since 1980 on the same conscious wavelength since he was the president of the Harvard Law Society when he graduated. Yeah. And I know to say from the beginning that you said in that thesis that you... Yeah, the last chapter. A v poslední kapitole té mé teze jsem uvedla příklad, kdy Barack Obama se již dlouhodobě připravuje. The Barack Obama was preparing for a long time for. Since 1980. od roku 1980. Why? Because he had a destiny. He knew. On věděl, co je jeho poslání. I feel very confident that he knew that one day. He would be president of the United States. A já jsem naprosto si jistá tím, že on zkrátka věděl, že jednoho dne se stane prezidentem a on se na to připravoval. If you read his book, když si přečtete jeho knihu and the work that he has been doing, a práci, and when he is kterou dělal, Michelle, his wife, a jak se setkal se svojí ženou Michelle, very successful in the big lawyer company. Velmi úspěšnou v právnické společnosti. He chose to work in Chicago with people who were less comfortable, that needy people. A on pracoval v Chicagu s potřebnými lidmi. S lidmi, kteří potřebovali pomoc. So in 2007, when I'm finishing my thesis,
Takže v roce 2007, kdy jsem dokončovala svoji tezi o tom, že jeden člověk může vytvořit změnu. Pokud sami sebe posílíme, jsme schopni realizovat své sny. Barack was beginning to realize his dream with the appropriate use of this technology. Barack začínal realizovat svůj sen tím, že používal právě technologie a on používal sociální sítě. Nebo tenkrát ještě, jestli nebyli, tak on už tímto směrem šel, že že se spojoval s lidmi. Já jsem žila v New Yorku 5 let. Not compulsory to vote. A nebyla jsem nucena pracovat. And so most people don't care. They say they can't change anything. A spoustu lidí říká, že oni stejně nemohou sami nic změnit. He began this campaign with the web to invite people to donate just $1 or $2. A on vytvořil tuhletu síť po internetu a vyzval lidi, aby darovali jenom $1 třeba, jediný dolar, žádné miliony jako korporace. He began a campaign that suddenly had socio-economic people that normally don't bother. The young people, the black začal people, se obracet na lidi z té sociální oblasti, kteří většinou nemají moc zájem o tyto věci a on je spojoval, on vytvořil kruh. And he invited them to be part of the dreaming. Yes, we can. A on pozval, vyzval všechny lidi z různých oblastí, i studenty a ostatní, aby se zúčastnili aktivně té akce a nazval to Yes, we can. Ano, my můžeme. If you watch those campaign presentations, it's his heart. Když se podíváte na tu prezentaci té jeho kampaně, tak to jde z jeho srdce. Yeah. Tam, kde on and mluví. Everyone that made a contribution, even $1, would get a personal note from Barack. A každý, kdo daroval třeba jeden jediný dolar, od něho dostal osobní poděkování. Osobní. Děkuji. Yeah. So cynical people would say, oh, it's just generated email. A cynici by řekli, ne, to je prostě generovaný email. He took the time. Ale vůbec ne, on si prostě vzal na to ten čas, aby do toho zahrnul všechny. A já vím, že tohle to funguje. Když byl na té kampani spolu s tisíci lidmi, tak i s manželkou Michelle a svými dcerami a on tam vystoupil and he composed a personal letter which went out to everybody who has ever been involved in the campaign, even me in Australia. On sepsal osobní dopis a každému z vás tam napsal, komu ten dopis je adresovaný. We have done it, but it's only the beginning. Říká, my jsme to dokázali, ale je to jen začátek. We must keep now this energy together to keep it moving. And my nyní potřebujeme si zachovat tu energii a táhnout všichni za jeden pro vás. A já jsem byla tak šťastná, hrdá na to, vytiskla jsem si ten dopis. A já to každému ukazuju. And some people go, it was just generated. Někdo říká, to je blbost, určitě to namnožil. They didn't understand what the man is about, Ale oni nepochopili, o čem je ten člověk. And he's had a very difficult time. He's actually going gray. A musel určitě mít velmi složitý čas, protože je šedivý. Because I don't think he really understood the powers that would try to stop the changes that he wishes to make. Myslím si, že nepochopil třeba všechny síly, které jsme se snažili zastavit a ty s těmi změnami, které změny, které se měly stát, za které mělo dojít. A za druhý on čelí obrovskému protitlaku. But he faces huge
pressure against him. Absolutely. Když byl v Praze, tak jsme se taky snažili. Yeah. Určitě, rozhodně. We have to hold this vision of another term. Udržet si celou tuto vizi. Because I think that the Republic Party have cut their own throat. Musíme si podržet celou tu vizi toho dalšího jeho období. Protože oni nebudou mít ta protistrana, oni nebudou mít protikandidáta. So everybody here must send light and love and energy. Takže všichni musí posílat světlo, lásku, energii, aby podpořili jeho znovu zvolení. And it works when people join together. Yes. It's more powerful. Yes. We don't have to be holding hands. We nemusíme don't have se držet za ruce, nemusíme být takhle společně. Pouze musíme mít záměr a celistvost svého srdce. A anyone can do it. Udržet si tu vizi, že tu sílu máme a každý tohle to může udělat. We can't change the world. We have to change first ourselves. My nemůžeme změnit svět, ale my nejdříve musíme aniž bychom změnili sami sebe nejdříve. When we change ourselves, když se nejdříve sami změníme, the world changes. Ten svět se změní. I would like to show you if we could. Já bych vám ráda ukázala, jestli to bude možné. I have a backpack with Obama on both sides. mám to v baťohu, mám tam Obamu s obou stran. Já ho sebou vozím. So I can tell people the truth because the media. Já můžu říct lidem pravdu, protože média. The media has a vested interest in keeping things the way they were. Mm-hmm. Média mají své zájmy, proč informaci předkládají takovým způsobem, jakým ji předkládají. Because when I was in New York, I was working with Rupert Murdoch. Protože když jsem byla v New Yorku, tak jsem spolupracovala s Rupertem Murdochem. And it was during the time when I had this revelation 2 days after my 40th birthday. A 2 dny po mých 40. narozeninách jsem tenkrát měla zjevení. To use communication to make good news, not bad news. Používat komunikaci jakoukoliv k tomu, abychom přinášeli dobré zprávy, ne špatné zprávy. I had my own television show on the cable. A já jsem měla svou vlastní televizní show na kabelové televizi, která se jmenovala Já miluji New York. Because you know we had only negative ideas about the city, but it's a beautiful, wonderful place. Now everywhere I go, what do we see? This heart. I love Copenhagen. I love Amsterdam. I love. Teď je všude po světě. New York, samozřejmě jsou tam i špatné věci, ale tam New York je prostě nádherné místo. A tak se ta moje show jmenovala I love New York, miluji New York. A dneska, když cestuji, tak vidím, tak všude jak všude je miluji Copenhagen, miluji Amsterdam, so miluji. We can sow seed, as little as a mustard seed. Mm-hmm. Je to tak malinké jako hořčičné semínko. A rozšíří se to po celém světě. Estelko, a máš taky rád Českou republiku? Czech Republic. Do you like it? What do you like? Let me tell you about the women. Já vám Dana, něco povím o ženách. And Valkyrie and Dana a Valpurga a Kača, se kterými jsem tento týden byla on a dolphin excursion. Na delfíní exkurzi do škol. No dolphins in the Czech Republic. Nejsou žádní živí delfíni v České republice. But in the Czech Republic, the first place, these women were responsible to translate the books of my colleague Dr. Horace Dobbs. Ale tyto ženy mají obzvláště obrovskou zásluhu na tom, že přeložili knížky o delfínu Dillovi mého kolegy doktora Horace Dobse, který zkoumal divoké delfíny. Dillo the dolphin. Ty knížky se jmenuje Delfín Dillo. Dolphin is the protagonist, the main dolphin. To je ta hlavní postavička, delfínek. And his adventures. A jeho dobrodružství. In several books. V několika knihách rozepsané. Which cover all these things that the dolphins have been teaching us. Která pokrývá všechny ty oblasti, o kterých nás delfíni učí. Yeah. And the girls translated into Czech language.
Walpurga to přeložila do češtiny. Then they arranged to meet with teachers in schools. A potom organizuje po školách setkání s učiteli a dětmi. And they have already reached more than 2,000 children. A in the Czech schools. A nyní v českých školách již přes 2000 dětí zná ty příběhy Delfína Dilla. Some of them with intellectual handicaps. Některé děti mají handicap. So this intelektuální. Way I have been privileged to be with them when we visit the little children and the bigger children and see how they make this PowerPoint. A pro mě to byla obrovská pocta, že jsem byla přizvána k těm jejím prezentacím do těch škol, školek, kde oni s PowerPointem vytvořili prezentace a vyprávěli dětem o delfíním životě. A dívat se a sledovat ty děti. Které najednou vidí nové myšlenky, se setkávají s novým světem. In my whole international network, a v celé mé mezinárodní síti Valpy a Dana are giving back to the dolphin, are giving back to Mother Earth. Vrací with their love, svou láskou a tím, co dělají, a svým entuziasmem vše vrací delfínům a matce zemi. ne v penězích. Nedostávají peníze, ale and so lack of money is not lack of personal power. Ale nedostatek peněz neznamená nedostatek osobní síly. Everybody has the potential. Každý má potenciál miracles. Stvořit zázraky. So can we go to a minute to our meeting today and Barbara? Dnes, když jsme se setkali, když Estel přijela do Prahy, tak jsme ji vyzvedli na nádraží, já a ještě Barbara Nádvorníková, která se zabývá ženami. Delfíni fungují velmi záhadným způsobem. Jo, tam se děje spoustu shod okolností. There are many synchronicities. Dolphinicity. A oni to nazývají. A lidé od delfínů to nenazývají synchronicita, ale dolfinicita. Describe the magic of synchronicity, which is more than coincidence. Což popisujeme jako zázrak synchronicity. To je více než náhoda. More than coincidence. Více než náhoda. So this morning I'm up at 4 a.m. to take the bus to Prague. Dnes ráno ve 4 jsem tedy vyrazila autobusem, přijela jsem do Prahy. I met by a beautiful Czech lady. A potkala jsem překrásnou českou ženu, Barbara, která se jmenuje Barbara, who had dinner in my house the night I was leaving. Se kterou jsem večeřela, přivedl můj kamarád, v mém domě den předtím, než jsem odjížděla z Nového Zélandu. Because my Australian dolphin man, protože můj australský delfín, kamarád delfíní, who is house-sitting my home, který se staral o můj dům a o mého psa. Brought her to dinner as a guest because she was Czechoslovakian. Jí sebou přivedl jako hosta ke mně na večeři, protože byla Češka. And so we really just had that dinner meeting. A já jsem měla odjíždět do Evropy a také do Česka, takže my jsme měli tuto večeři. My dolphin man, Dougie Dolphin, I call him. Doug, a ten Dougie kamarád, dolphin, já mu říkám Dougie Dolphin. Was a professional health painter with a big business in Australia making money. Původně měl jeho profesí, jeho měl velký business s natíráním malířskou firmu, natíráním bytu. Je ve svých 40. letech. He gave up his business life. On to opustil ten svůj business guide. Stal se v Byron Bay kajakářem mezi delfíny. Where he lives very lightly on the planet and sleeps in his car.
žije si jen tak nalehko na té planetě a spí ve svém autě. To je záviděhodný. Is to take people, the tourists, a to, co dělá, vozí delfíny. Vozí lidi, ne delfíny, vozí lidi za delfíny, aby se setkali s delfíny. So he is bringing Barbara to visit because he knows I'm coming. A on sebou přivedl Barboru, protože věděl, že já se chystám do České republiky. Yeah. So she meets me at the bus stop. Delphinicity. Oh, yeah. Big. Obrovská. Big. Gets better. A ještě to pořád jako je lepší. A myslím, že bude mít nový výraz taky i v Čechách. Yeah. Delphinicity. Maybe we have a new term for it too, the Delphinicity, instead of synchronicity. Oh, absolutely. Yeah, určitě. 1992 I coined this word. Od roku 92 tomu tak říkám. So, I am met by Barbara and we are taking coffee to wait. Barbaru a dávali jsme si kávu, čekali jsme na mě. Wait for Diane. In that time before you come. Mm-hmm. A ještě během té chvíle, než jsem dorazila já. I discover that she is A having this concert, B she is making this workshop which we should. Přišla jsem na to, že ona připravuje koncert, že připravuje tento workshop pro ženy, o kterém ještě pohovořím. But the big surprise is obrovské překvapení. Physicist on free. Energy. Ale obrovským překvapením it was me. Okay. Excuse my dear. You see, I'm not good on details. She was doing the concert and the workshop. Ona připravovala koncert a ten workshop pro ženy a já jsem do toho přišla a když se mě ptala, co dělám, tak jsem jí říkala, že pracuji s volnými energiemi. And you said, oh my god. My best friend since 1968. Who is an engineer? A já, když jsem jí řekla, že pracuji s těmi volnými energiemi, tak ona řekla, Kriste pane, já můj kamarád, se kterým pracuji od roku 68. Is this close working with a Russian professor? Spolupracuje s ruským profesorem. On this nanoenergy. Na nanoenergii a to je neuvěřitelný. To je to též, co děláme v Maďarsku. S těmito nanotechnologiemi na volných energiích v Austrálii. A teď jsme si o tom začali povídat a je to v podstatě to též, co dělá pan doktor Egeli v Maďarsku. Já to miluju. How can we organize zázraky člověk mohl organizovat? So what this does for me is showing me always that you don't have to be an executive or a multimillionaire. A to, co mi to ukazuje, the Queen of England, vždy a zdůraznila vždy, nemusíte být milionář, nemusíte být Rupert Murdoch, nemusíte být královna Anglie. Because the universe will take care of every little detail. Protože vesmír se na sekundu postará o každý miniaturní detail. I have the integrity. Pokud já mám svou celistvost a svůj záměr a vášeň, radost, nadšení, všechno je vždy dokonalé. To naprosto. A ještě k tomu Barbara odjížděla někam do Bílých Karpat. Estelle je tady jenom na den a já jsem teprve včera přijela z Maďarska, že to bylo ten moment. Yeah, and I said about the moment that Barbara was leaving for Carpathia, that she came just. Yes, she had to go already. She's flying away today. Flying away, and I came only yesterday. Just a little window. Estelko, to právě jsem přemýšlela, jak by bylo na světě krásně, kdyby všichni byli takhle veselí a šťastní. I was just thinking how beautiful the world would be if everybody was so happy and joyful as you are. Ah, that's because I don't have fear. To je proto, že já nemám strach. And I don't look for approval or permission from anyone else. Nevyhledávám potvrzení nebo přijetí od někoho jiného. Never have. Vlastně nikdy by mi to ani neudělili. Some people think I am obnoxious. Obnoxious.
obnoxious, too noisy, too smartass, negative thing. Někteří se o mě myslí, že jsem bláznivá, moc hlasitá. Yeah, and it doesn't matter because the most powerful thing for dolphinicity. Ale to je přeci úplně jedno, protože nejsilnější věc v dolphinicitě. Passion and enthusiasm, the power inside. Je ta vášeň a entuziasmus, nadšení, které máme uvnitř. To be able to broadcast from inside the power from within instead of power over. You see, the world until recently. Nejdůležitější je schopnost tu sílu, kterou máme, tou silou, kterou máme zevnitř, vydávat ven. The old world of the military industrial complex is about control and power over. Religion, power over. Vidíte ten starý systém, ten vojensko-průmyslový komplex, který chce mít stále kontrolu nad vším. Yeah. But now I am aware that even in quantum physics we can prove and validate. A i v kvantové fyzice my můžeme prokázat about the electromagnetic energy inside each and everything from the table to the dolphin to the dog. Že existuje elektromagnetická síla uvnitř všeho. And as I am able to raise my energy. A zrovna tak jako já jsem schopná zvýšit svou vlastní energii. The mirror reflection. V zrcadlovém odraze. Is people like Valpy and Dana and you. Mi přijdou do cesty lidé jako Valpy a Dana. Kteří jsou like ve stejné vědomí. A proto nás to přitahuje, abychom se setkali. We are now about to have critical mass. A my nyní jsme ve fázi, kdy dosáhneme brzy kritické úrovně. To go bang. V tom celku a nastane boom. We saw in the Middle East, we saw in Egypt, in Syria. Viděli jsme to na středním východě, v Egyptě, v Syrii. The kids using their things. The old thing we are coming together. So as I said earlier, my se nyní spojujeme. The change will be difficult for those holding on to old ways. Ta změna bude těžká pro ty, kteří se drží těch starých způsobů. But for those who want to dance, it's beautiful world. Ale it's pro ty, a wonderful world. Kteří jsou připraveni tančit, to bude krásný svět. So I want to thank you. Takže jsem ti chtěla moc krát opportunity to share my love and passion and enthusiasm. And I want to also have you explain. Not yet. No. All right. Okay. Yes. Sorry. Okay. I haven't yet. Okay. And I also want to thank Dana and Galpi for inviting me to come to Czechoslovakia. Chtěla jsem také poděkovat Daně a Valpurze za to, že mě pozvali do České republiky. And to make this experience I had this week of such richness. Pro mě zkušenost České republiky byla obrovským bohatstvím. Mm-hmm. And I would like the local people to know. A já bych ještě ráda, aby jste zde v České republice věděli o projektu Barbory Nádvorníkové, kdy se 14. a 16. června bude konat rituál nebo budou workshopy probíhat i koncert na uctění ženského období menopauzy. Kdy vlastně ona říká, že v té dnešní společnosti je, že ženy po období menopauzy vlastně nejsou pro společnost užitečné, že ta dnešní společnost to tak bere. A tento obřad, toto uctění ženské menopauzy jim znovu vrací tu úctu. And I would like to also acknowledge all the individuals around the world now who are really coming with this energy of love. A chtěla bych ještě zdůraznit, že všechny bytosti na Zemi, kteří přichází
s tou energií lásky. And the vision of a more beautiful world. A vizí daleko krásnějšího světa. Starting by loving themselves. Mm-hmm. A začínají tím, že milují sami sebe. Giving up the need to control anybody else. Mm-hmm. A vzdávají se nutnosti kontrolovat kohokoliv jiného. Not judging other people. Nehodnotí ostatní. Live and let live. Mm-hmm. Nechávají žít, jak žijí. Will change when they're ready. We cannot. Lidé se změní, až budou připraveni. My je nemůžeme měnit. And it doesn't matter if you want to have a cigarette or a glass of wine. A je úplně jedno, jestli si dáte cigaretu nebo skleničku vína. It's what comes out. Není to to, co jde dovnitř, je to to, co jde z nás ven, co je důležité. The more rigid people are about their program, their meditation, their yoga, their whatever they're into, if they are rigid. Čím větší starost si lidé dělají s tím, co dělají, jak meditují, co jedí. Rigid here also. Jsou neohební i tady v hlavě. The dolphins to finish up. Build nothing. They buy nothing. They record nothing. Delfíni. There are no libraries, no buildings, no. Nic nevlastní, nemají žádné knihovny. They spend their life. Ale. Making love and playing and having fun. Celý svůj život tráví tím, že. And their only enemy is. Že dávají lásku, že si hrají. Human race. A že mají radost. You know? And I didn't hear. And they teach us how to be individually free, jak být, but je, with a group jako consciousness. Svobodný, ale, they move as one. Ale know? V kolektivním vědomí. Pohybovat se všichni jako jeden. Být radostní. But we must now free the captives. Ale my nyní potřebujeme osvobodit ty uvězněné. Delfíny? Yeah, absolutely. And we must also give birth back to women. A je potřeba také navrátit porod do rukou žen. Mm-hmm. Clearly, I've been shown this week that what I started is not yet finished. se mi tento týden ukázalo, že to, co jsem začala kdysi, to ještě není hotovo. Yeah. So that it will continue. So will you? Takže to bude pokračovat. Thank you for having me. Tak moc krát ti děkuji. My ti děkujeme. A je nám velkou ctí. And it is big honor for us. Tě poznat a to know you. A prožít s tebou pár krásných chvil. And spend few beautiful moments with you. A přeji nám všem, abychom byli takový, jaký dokáže, jaký jsou delfínci. And we wish to all of us that we are able to be like the dolphins are. Šťastný, veselý, radostný a milující. Free. And loving. Free. A svobodný. A svobodný. Free. We must be free. A musíme být svobodní. Yeah. Thank you very much. Děkujeme moc. Jo, taky. Such wonderful energy. Krásná energie. Mm-hmm. A ještě jsme zapomněli, u nás lidičky, co mají zájem spolupracovat s delfínkama. Mm-hmm. People here that would love to cooperate with dolphins. Přes Svalpulgu, že na, je to www? Schools. Tady v Česku, ti, kteří by měli zájem se dozvědět víc o možnosti výchovy s delfíny nebo dokonce jet někam plavat s delfíny a setkat se s živými delfíny, divokými, tak více informací na www.delfino.cz. And you want to follow my adventure, because now I am going to Croatia and Latvia and Riga. I am going to meet the dolphins. A já teďka budu pokračovat ve svém dobrodružství, jedu do Chorvatska a do Litvy a tam se setkám s delfíny divokými. And I will, it will be on Facebook. A bude to na Facebooku. Facebook Estelle J. Myers. Estelle J. Myers. A to bude možná na stránkách Cesty k sobě, taky tam bude určitě, odkaz. Určitě. Na, protože ona jakmile cokoliv natočí, okamžitě dává anyway, na Facebook. If they Google Estelle Myers. Estelle Myers. Yeah, if they Google this, I come up everywhere. Tak, když si to vygooglujou, tak to hned najdou. Okay? So thank you very Děkujeme. A mějme se krásně.
and have a nice time. Thank you.